se říci dramatický závěr, tak takhle se s námi loučí kapela UMP. Moc vám všem děkujeme. Nikdy třeba na viděnou, naslyšenou a nezapomeňte na ta CDčka. Máme je pro vás a budeme moc rádi, když se vám bude moc třeba si od vás vzít peníze za ně. A podepsat je. Krásný zbytek vinobraní, no a já vám přeju, ať zítra, až se zbudíte, tak nebudete ve stavu, podle nějž si následující kapela vybrala název, že nebudete toxic. A nebo naopak, buďme všichni.